odnesla to kino. To nám ten školní rok teda pěkně začíná. Možná je to znamení. To dítě je druhá šance. Snažíme se o miminko. Jestli se okamžitě neprobereš, no tak to je konec. Já se snažím. Tak si prostě najdi novýho chlapa. Vymyslela jsem ten senior gympl. Já do toho rozhodně jdu. Víte, co tam bude, chlapu? To bude pro náš senior gympl ohromná posila. Nový kolega. Proč se mi furt pleteš do života? Ty jsi mě úplně ukradený. Já byste někde ty už 31. Třeba já mám problémy se sexem. Ty jsi mi si líbila, že mi budeš pomáhat. Ale ne sloužit. Gimpl s ručením omezeným. Premiérové díly od 26. srpna v pondělí a ve středu na Nově.